Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dozvěděl jsem si jednu věc. Pojďme se podívat na YouTube. Na rychle a zběsile. Jo, rychlá zběsile. 9. Hned vám ukážu proč. Protože jsem se dozvěděl, že ve rychlá zběsile 9 bude hrát dokonce i to si ukážeme trailer. Tak jo. Next, no matter how fast you are, I am not trying to get to you. No one outruns their past. I am more easy, you try and your best will come me. And tady John Cena. Performance driver. Who is he? Jacob is Dom's brother. Your whole life you pushed yourself to be faster than Dom. Smarter than Dom. Samozřejmě John Cena je wrestler, takže je docela silný. Ale i Vin Diesel, jo. Because I'm ready if you are. There's nothing more powerful. Do it, Mercedes. You turn that into anger. There's nothing more dangerous. Maybe this is the end, but we're gonna go out together. You know I'd ride to the death with you. Tell me that's not a Pontiac Fiero strapped to a rocket engine? Impressive. I know. No. No, that's not impressive. Clubhouse.
tam dostal? OK. Jo, takže aspoň vidíte, že prostě John Cena hraje je v rychle 9. Což je zajímavý. No, vůbec jsem o to nevěděl, až teď jsem se to dozvěděl. Jo, prostě. I dokonce nový James Bond 007 No Time to Die trailer 2020. Tak to pojďme podívat, jo. Aston Martin. Čas umírat. Je to v češtině. Jo, jo, jde v rychle zběsile 9 John Cena, jo. Jako, je to fakt zajímavé, jo, jako. Jo, je to hustý. A prostě je to... Jsem ani o tom neviděl, jo. No. Tak jo. Já bych to přijel. A uvidíme se u dalšího videa. Čau.